Do mě smrti, kam jsem dopravil své mrtvé rodiče na hrdbetě osla, nechtěli mě přijmout, neboť jsem neměl dosti stříbra na zaopatření jejich těl pro věčnost. Řekl jsem omývačům mrtvol, pro všechny bohy Egypta vás snažně prosím ošetřete těla mých drahých, aby odolala zkáze. A já vám budu sloužit po celou tu dobu, po kterou to trvá. Proklínali mne a nadávali. Ale nakonec přece přijal páchnoucí vrchní omývač měť i stříbro mého bývalého otroka Kaptaha a vložil těla, senmuta a kypy do velké nádrže chudých. Bylo tam třicet nádrží a každého dne se jedna z nich naplňovala a jedna vyprazňovala, takže těla ubožáků zůstávala třicet dní a nocí v soli a louhu. I zůstal jsem tedy v domě smrti, oblečen pouze bederní rouškou jako otroci, abych zde sloužil po třicet dní a třicet nocí. Draze jsem platil za ubohou rozkoš na lůžku s krutou krasavicí Nefer, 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 které jsem připsal dům i hrob svých opatrovníků.